Opakování učiva, strana 6, cvičení 2, přečteme si zadání. Dokreslete velkou a malou ručičku hodin. Raději se podívám, co mi chce Matýsek na své kouzelné tabuli ještě ukázat a připomenout. Ciferník a co se bude dít? Dole digitální, jedna hodina uplynula, dvě hodiny uplynuly. Vždycky, když uplyne jedna hodina, tak se malá ručička posune od čísla k číslu, a velká ručička oběhne celý ciferník, a tady na digitálních se změní číslo vepředu. A po obědě, po 12 hodinách, běží hodiny dál, ale pokračujeme v počítání 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Aha! Takže vlastně hodiny dvakrát za den vidíme ve stejné poloze velké a malé ručičky. Jednou třeba tady ráno v 8 je velká ručička nahoře a malá v tomto místě a také večer ve 20.00. Čili my musíme uvažovat také, jestli se díváme na hodiny ráno v poledne nebo večer. To je zajímavé. No, a ještě se podíváme, co nám Matý se chce ukázat na té druhé kouzelné tabuli. Tak, na digitálních hodinách se mění ta zadní čísla za dvojtečkou, a malá velká ručička poposkakuje od čárky čárce, čili počítá to minuty. Čili teďka je 12 hodin a 20 minut. Malá se také posunula a 20 minut jsme tady poznali že to poposkočilo o 20 čárek a tady jsme to poznali podle toho, že je tady 20. Tak fajn. Jdeme se podívat na cvičení. Máme ukázat 14.00. Tak to je celá hodina. Velká ručička bude určitě nahoře. Ale kde bude malá? 12, 13, 14. To jsou dvě hodiny odpoledne, takže vlastně to ukazuje na dvojku. 2 hodiny v noci, po půlnoci. Aha, takže vlastně 14.00 a 2.00 bude úplně stejný ciferník. 15.00, 3.00. Aha, tak to vypadá, že já si nejdříve udělám tohle. To jsou tři hodiny. A kdybych si tady napsal 13, .00, 14, .00. 15, takže 3 hodiny odpoledne, 15.00, ve 3 hodiny odpoledne, ten ciferník vypadá úplně stejně jako ve 3 hodiny v noci. Tak podíváme se dál, 13.00, tak to je jednoduché, velká ručička nahoře a malá na jedničku, protože to je 1 hodina odpoledne úplně stejně jako jedna hodina v noci. Tak, 12 hodin, 15 minut. Aha, takže teď to začnu od té velké ručičky. 15 minut, to je vlastně čtvrt. 1, 2, 3, 4, 5, 10, 15. A 12 hodin, 15 minut, to znamená, že se po 12 hodinách, to by bylo přesně takhle, ta malá hnula také o kousíček za 12. Dvě hodiny, 15 minut. Takže to už vím, že je čtvrt. Takže velkou ruči, ručičku dám přímo do polohy 15 minut a dvě hodiny, to by ukazovala přesně na dvojku, jenže ještě 15 minut uběhlo, tak kousíček se takhle poposunula. Jdeme dál. 9 hodin 5 minut. Takže 9 hodin 5 minut. Kdyby bylo přesně 9 hodin, tak velká ručička ukazuje nahoru, ale ono je 5, hodin, 5 minut ještě k tomu. 9 hodin, to by ukazovala malá. Přesně sem, ale ona již 5 minut uběhlo. Takže kousíček. 9 hodin 10 minut. Tak začnu od velké ručičky. 5 minut, 10 minut a malá ručička sehnula také takhle. 10 hodin a 10 minut. Takže to už vím, že 10 minut, to se ukazuje tady, ale teď je to od desítky. 10 hodin a kousíček a 10 minut. 1 hodina, 1 minuta. 1 hodina, to by bylo přesně takhle, 1 minuta. No a to se asi malá ručička moc nepohnula. Tak, ji necháme takhle. Udělali jsme všechny ciferníky, doufám, že jste to pochopili, když tak si to ještě tady na těchto cvičeních procvičte a puste se do cvičení v sešitu.